Dnešní focení bylo strašně příjemný, velice profesionální. S Anou jsme fotili poprvé, takže atmosféra byla taková seznamovací, ale ona je stejně jako já velký profesionál, takže a na té práci je to vidět. Takže ten výsledek je skvělý, já jsem s ním spokojená, doufám, že i ona, a budu se těšit na další spolupráci. Protože já opravdu většinou pracovního času netrávím v České republice, ale v zahraničí, tak si vždycky právě těším na to focení doma s tím českým týmem, s lidmi, které znám, nebo které znám, když jsem začínala. Takže to focení je vždycky většinou příjemný, ale i tady se najde pár profesionálů, nejenom fotografů, jako je například Anna Kovačič, ale i make-up artistů, stylistek a tak dále. Takže i u nás ta úroveň je čím dál lepší a opravdu se zlepšujeme. Miss World je část života, která už je za mnou. Je to druhý rok. Já jsem ta šťastná, že se pro teďka pohybuju ve světovém modelingu. Měla jsem tu čest spolupracovat se značkami, jako je Dior, Max Mara, Emmanuel Ungaro a podobně. Takže určitě modeling mě velice dobře živí, díky němu cestuju po celém světě a myslím si, že něm ještě nějakou dobu setrvám. Fashion TV je celosvětový fenomén a musím říct, že z naší země a ze Slovenska mi záběry právě z této oblasti chyběly, takže budu se na to těšit a budu sledovat. Ahoj, já jsem Taťána Kuchařová, zdravím všechny diváky Fashion TV and I love Fashion TV.